Už jo. Takže vás zdraví Zipák u mého prvního live streamu. Tady je tady se mnou Dostal 133. Čau. A my tady doufáme, že se vám tento live stream bude líbit. Já tady doufám, že se mi to nebude hlavně sekat. Takže Dostíku, můžeme se přihlásit. Já už jsem přihlášený. Já čekám jenom na tebe. Tak dobrý, jo. Tak, a já ti najdu nějaký server. Koukám, že se mi to v menu zatím neseká, tak to vypadá zatím dobře. Tak, dáme si heavy metal na začátek. Tak mohli bychom. Tak dobře, tak se na mě připoj. Jo. A já teda zdravím všechny na livestreamu. Otáčím hlavou, koukám tady na chat, protože vám tady můžu psát z druhého počítače, takže jako je to úplně v pohodě, vyřešil jsem to úplně krásně. Akorát se teda omlouvám za ten obraz, protože fakt to mám nastavený, aby se mi to nesekalo a jenom odepíšu heavymu. Aby se mi to nesekalo a šlo to plynulo a vy jste z toho taky něco měli. Tak. Možná. Možná, no, to ještě nevíme. Tak, zrovna jsme prohráli, to je pěkný, co? zrovna si nemůžu připojit, protože tam je plno. Aha, tak musíš na mě počkat. No, musíš počkat na někoho, až se odpojí. Mhm. Jenom mi prosím vás, napište do chatu, je slyšet dobře zvuk jak Dostíka, tak můj? Já vím, že moc řvu, no, já jsem prostě ho takovej, no. No, takže to ty vole takový spavný. Já, už jsem se připojil, no, konečně. Vidíš, paráda. Konečně. Jo. Díky ti bože. Jdeme na to. Tak. Jdeme je zabít. Jo, my jsme jimečně spolu, no co se stalo, oni nám to taky dopřáli. Ale vem si snajpera. No počkej, až se mi to načte. Aha, 4 recony only, aha. Takže v bohem. Blvá. Ale jo, mám to zinko divný, mě to ukazovalo Next Unload k Uzi. Aha. Zajímavý. Takže ji nemáš ještě otevřenou. Mám. Jo, máš jo. Tak super. Divný, že? To je hodně divný, jo. Budu jediný člověk, který to bude lagovat, tu hru. No, já jsem další člověk, vole. Taky se mi to hryže. Sice ne moc, ale stačí to. Tam máme Zipáčka. Ano, ano, tady máme Dostíka. Ahoj, ahoj. Takže vás zdravím mezery, jo. Ahoj. Tak. Chtěl by to nějakou Helinu, která je tamhle, není. Nám krdli, vydrž, já se podívám jenom na chat. Jak můžu vlastně tě mluvit, to bych ti řval? Zesil si sluchátka, prosím tě, pane někdo. Protože se na ten chat nekoukám. To máš štěstí. Řídíš? Jo, řídím, radši. Ale já jsem ještě horší než ty a s těma lagama to bude ještě lepší. To přežiješ nějak, možná. Pokusím se. No já to přežiju, ale ty bys byl na tom trošku už. Musel jsem si samozřejmě trošku stáhnout detaily, protože to by se mi fakt lagovalo. Protože když to hraju naplno, tak se mi to nelaguje, ale jak zapnu Fraps, tak se mi to už začíná lagovat. Což je tohle trošičku je náročnější než Fraps tady toto. Tak jasný, že? Ale jenom trošičku. Ale vidíš tam tu Helinu. Vůbec ji nemůžu zamířit, protože jsi moc nahoře. Ale něco mě lízlo do zádu. Že by tank? To je dost možný, ale kdyby mě jsem dal tank, tak už jsme na zemi a už lížeme trávu, protože to by nedopadlo moc dobře. To je s tou novou myškou, to se úplně krásně střílí. Ale já ten chat nemůžu, já otáčím hlavou, koukám většině na chat. Ale jak se zakoukám a začtu se, vole, tak to prostě někam poštu do země. Počkej, já to zkusím. Mluvíš jako včela. Zipper, Louis, hned jsem tu. Dobře! To je přesně ono. To je cool. To je přesně to, o čem mluvím, vole. Se zakoukám a už letíme k zemi, vole. Ještě. To řídím radši já, ale to by dopadlo ještě hůř. To jo, vole. Už jste se vybourali po 5 metrech. No asi. A už tady, už všichni smajlíky, víš co? Už se tady koukám jak na to smajlíkovou, vole. Ach jo. Jo, tak to jsme letěli daleko teda. Tak určitě. Tak určitě, chtělo by to nějaký tank.
Něco takového. Možná ti něco seženu. Jo, budeš tak hodnej. Cikáništ. Jo. Přines mi 90 železo. Téčko, prosím. Jo. Já se tady zatím sednu do protizdušky a kouknu na okolí. Hele, už letí. Cíčka. Už letí svině. Pocen. Tady na Ačku je něco. Já tady teď střílím po Viperovi, nebo co to je? Apache asi, určitě. Napište do chatu, co to je, jestli to je Viper nebo Apache. Schválně si to poznají, jestli je OBF-ko. Já ho viděl teď poprvé, podle mě je to Apache. Schválně, sleduju chat, sleduju obrazovku, to je, já si připadám na chameleon, vole. Chodě, ho. Počkej, tak si ten komp přesuň k tomu... No jasně, tak to už neuvidím vůbec obrazovku. Proč? Apache, jo? Tak prej to byl Apache, že to vypadalo jako Apache. To bys tak napsal Romeo, ne? Ne, LP Mr. Gamer. Tak ne. A potom Derver Apache. Taky na... Už jedu tou T90. Už jedeš tím železem, jo? Jo. Ne, hliníkem asi. Jo. Ale 35 korun za kilo, to je docela málo. Sakra. Jo, Petrik taky napsal Apache. Já jsem se ho nevšiml, promiň Petříku. Petřík je takový nenápadný, víš. Prej jsem první, nebo prej konečně někdo, kdo umí vyslovit jeho jméno. LP Mr. Gamer. Oh, ty jsi hodnej. Tak. No, já tady mám přibližování na kolometru. No, vidíš. Zatím co já optiku nemám na přibližování. A co a já, jo, ten kempírek jeden taky, to počkej, přečet jsem to dobře, jo, dobrý. Takže říkám vám, já jsem docela, fakt si připadám jak nějaký zvíře, protože... Bacha! Co, bacha, to je náš, to je v pohodě. Ale tamhle je brém, bo. Op! Oh, hit! On mě taky... S tím ti moc nepomůžu. To já vím, no. Maximálně, že bych vytáhnul tu velkou něco No, něco mě lízlo skoro. Pan M1A1 Abraham. Kde jste? Teď mi skočí na hrdu. Anybody vpravo? Tady je. Hello. How are you? Zas. Poškození vozidla, umři. Ne. Opravuj, dělej, vylez a opravuj. No, pojď. Tak, jedem. Smažíme helikoptéra, smaží, vole. Vlez si dovnitř, dělej. Sundej. Svině lehní. Kurva, nejde vidět. Já vím, já ji taky nevidím. Svině. Jsem ty mrcho. Pojď dolů. Oprav mě, když tak. A sakra, to jsem měl říkat, tak jde dolů. A sakra. Ahoj. Bum. Ty vole, to je mrcha. Opravuješ? Jo, jsme skoro plní. Ty vole, ještě kousek. A já ji dostanu. Hit. Auweis, Abraham, opravuj. Jo, zničil jsem ho, dobrý. No, takže znič tu. Helikoptéra už se zřítila. Radši. Tak pojď jde. Počkej, co tady... Pro jistotu říkáš, že? Počkej, už to vím, bude se koukat na čet. Kdo mi tráku? Jeden cipák jede, vole, no, to se robí. Zkuste psát trošičku pomalejším intervalu, jo, já se pak na to jenom... Pacha! Vidím, já se na to občas jenom fakt podívám, ahoj. Bum. Poškození. To si měl říct, že mám blízt. No, já jsem totiž tam střílel pod tím něčím takovým. On by tě asi zabil, hele. Já jdu na spalom a zkusíme se proletět vítajícím šrotu, ok? No tak nekoukej na ten chat, aby jsme vůbec dojeli. Co to buchlo? Tank, jmenuje se T-90, je to ruské výroby. Tank. To jsem vyráběl já. Jo, to vyráběl dost. On svářel. Jo, jsi vlastně svářel, ano. Lak. Ano, lak jako kráva, hele. Ale by to spadlo. No já vím, teď si běhal jak na rotopedu, vole. No, pojď už jeď, ty hro. Mám tě do stíku pozdravovat. Od Petrika. A nějakýho opreva. Opreva. Asi tam mělo být napsaný, ale je tam opreva napsáno.
Opriva? Helikoptéru. Letadlo, ještě. No, letadlo jsem chtěl říct, no. 16, ne? No, to ne, to já bych šel do suchoje 25 flankera, víš co? Tak, konečně jsem zapnul hru. Jo, tak už jsem připojil. Doufám, že budeš zase u mě. Buď. Tady, tady chodím okolo, no, jak... Zajímavý, že mi to spadlo, asi možná mě vykopli za hide pink. To je dost možný, hele, myslíš, že víš, že natáčíme? Seš v televizi! Jak neumíš pilotovat helikoptéru, jo? To je co? Popoj se mě s tím jemíčkem přistává! Blbče! Míša Kulička, ale už je tady Míša. Jaká Kulička? No tady je napsáno Míša Kulička, což znamená jako Michal. No. No, stejně asi neznáš. Aha. Ale já ho znám moc dobře. Tyjo, to trvá jeden z jednoho. Já vím, ale nekoukejte se na ty pilotů, jo? Je to nejtrapnější let helikoptérou, který jste viděli. Tak si zapni ten gamepad nebo něco. No, ten právě nemám zapojený, já nechci se mi pro něj teď štrachat. Já jsem slyšel helikoptéru, ale já jdu po tanku nějakým. Teoreticky bych si mohl zapojit ještě jeden monitor, ale nechci se mě pro něho chodit. Už je někdo rozsápal, no. Ale to byly kusy mý helikoptéry. Prej tam nejsou sloty žádné volné. Nejsou žádný sloty. Že mám čekat. Aha. Já bych docela potřeboval to opravit. Nechci se už připojit konečně? To řekni nějakému člověku, aby se odpojil. Odpojte se, já ten někoho... Já jsem ho chtěl zabít zrovna, ale on mě ho zabil dřív. Ale víš, co zajímavý, že tady v tom Battlefield Bad Company důle běhá reklama na BF3 Premium. No jo, já to znám, no. To mi tak sere. Já se tady na tebe zkusím počkat, když mi do toho nikdo nenaskočí. Já se tady mezi tím kouknu na čet. Jo, s problémy. Neskus mi jinak server. Ale víš co, můžem, ale já jim tady taky něco udělám srandovního, takže vydrž chvilku, já spáchám harakiri. Já s tím havlokem prásknu do Ebremeho, nebo někam tak. Zkus to já troll s... s tím ne, jo, s raketometem. Taky trollolo. Počkej, já tady někoho okropím, mule. Au, tak nemokropím. Nevadí, byl to Apač, teď jsem si toho všiml. Tak jo, my jdeme teda na jiný server, protože Dusty má opět problémy. Ty vole, teď mi to připojí, když dám cancel, ne? No, protože já jsem se odpojil, že jo? Máš si srandu. Tak já zkusím historii, já tam mám Arika, ať se trošku taky projde. Skupinová řežba ne, takže to radši vyhleda. Tyjo, ty mě štveš, ty máš všechno v češtině. A já si koupím, tam je napsaný CZ a ono to nefunguje. A ono prtviť. Tak se na mě připojí, tady je dost a je to můj nejoblíbenější server. IKS Arika Harbors. Měl by tam být 15 tiketů, teď jsem si nevšiml. Updating your stats. Red sight na toto. Red dotka na snipu. No. Pan Gamer píše, já když Dustin hrál, tak měl taky takový problémy. No Dosty, svěř se nám. Jaké problémy? Jo, jakože že mi to spadlo, taky možnost. Ale pro jiné dávko. Já nemůžu za to, že mi to spadne, nebo že mám lagy. To řekněte mému internetu. Takový problém, asi nejsem u tebe. No, to je kurva. Když je to takhle, musím říct prostě. A prej, že tam máš moc lidí. Aha, to je dost nemožný, budíš. Ale my jsme tady ježem 6 lidí, jo. No, hello. Seká. Tak jo, pořádáme honem na Dostíka. Kdo sází na Dostíka, kdo sází na mě. Koukej, kava je převaha u mě. Skválně všichni napište dostálo. Ještě abys to nasrali víc. Ventilujte to! Čím víc mě naserou, tím víc tě budu zabíjet. Sakra! I když s tímhle sekáním asi nevím, hele. Dostal tě sundá. Ty vola! Enemy. To nejsem já, neboj. Jednička je primárka, že jo?
Já jsem totiž takovej předběhlík, já furt tady předběhlík. Hajzle, asistence. Ty vole, mám to byl můj. Haha, já myslím. Co mám za ganu? Jmenuje se to M14. Mám na tom 4x optiku. Tady tohle znamená, že mám lepší pohyblivost tou zbraní, takže běžím třeba rychleji než normálně. A tamto je 1911 Colt. Dohrám v jedničku, tak to znám určitě. 911 je hodně dobrá zbraň. No, má 7 nábojů jak Deagle, akorát že je hodně silná, taky celkem jako Deagle. A... No má damage na nějaký 8, no, za to co Deagle už má skoro 9,5. No. No. Pokud do toho a máš 50 kalibru, tak tě zabije na jednu ránu. Na jednu ránu, jenže tady to bohužel nefunguje, víš? Jsou reální... Base capture. To je, myslím, docela laguje i. Pepsíku, kde je Romeo? Michale, Romeo je u babičky, umři! Umři! Jo, mám ho, zabil jsem ho! La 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 la. Takže to si na mě sladil, takže vyhrál. Poprvý. A naposled. No, first kill for Zibak, tak. Oh shit. Já neumím řídit Jeep. Petriku, když mě na to pivko pozveš, tak klidně. Aulajs! Zase ten Němčor skurvený. No. To jsem přejel a dostal jsem za to asist. Já to vidím následovně. Já budu hrozná svině. A půjdeš jenom po mně. Co, s tím jsi snad počítal už, ne? Na začátku, ale... Ne. Mně jde spíš o tohle, lidi to vidějí, takže lidi jsou docela vysmátý, mi přijde. Dostíku, kde seš? Jenom mi řekni takovou pozici. Oh. Někde. Tak třeba Cčko, Bčko, Ačko. Troll Bčko, tak pojď na Cčko. Always! Tam nepůjdu, to daleko. Udělej pro mě jednu věc, zaspívej Hello Kitty. Já to neumím. Ne, no, Dustin, já to nebudu, víš co. Píše Mike, víš co. Hele, umíš to, Dustin? Ne, vole, já se na taky ptáku nedívám. Ty vole, mohli jsme zaspívat oba dva, byl by sranda. Já zpívat nebudu sám, ale to má docela smůlu. To není jedno. Dostíku, kde seš? Já jsem v baráku na Cčku. Teď jak všichni napíšu... No záleží na kterým. No u pláže, blízko u pláže. Uč. Jsem v druhém patře, běž normálně do prvního patra a uvidíš mě. Pohodáme si souboj knajfu. Ještě kousek běž, počkej tam u okna. Já, teď jsme se myhli. Víš co? Jo, ty jsi šel jako dolů. Jo. Sráč se snajpou. Jasný, že jsi tam nebyl. Mně to bylo jasný, že jsi druhým. Jo, tohle bylo dobrý. Ne, nebudu zpívat, vole. To máte fakt smůlu, tohle vám nesplním. Já jim zaspívám, ale nevím co. Už následuje 23 lidí, to je docela slušný na to, že jsem to nečekal. Au, minomet tam mě postane. Nebudu zpívat, Petříku, klidni se, nebo ti dá heavy ban. Sperma. Ne, ta sperma. Na chatu. Dostíku, kde seš? Doufám, že ne za mnou. Za tebou. Ne! Furt seš tam nahoře? Ne, už tam nejsem. Mama. Vidím nějakého idiota v baráku přede mnou. A za tebou? Nevím, kdo je za mnou. Já. Těžko. Sakra. Přišel na mě. Tady nikdo není. Čekaj, já tam zkusím. Au. Víš co, tady nezabij, tady skočíš z 10 metrů a nic. Tyba, doufám, že to skočíš přejdu. Z 5 a zraníš se, víš co. Já se pokusím ho zabít, ale... Pomoc! Potřebuji pomoc na Ačku. Počkej, já teď se okru na če, doufám, že mi tam někdo vyběhne, vole. OK, Michale. Zatím čus.
Ty jo, jsou nade mnou a vyhýlovávají se tady. Jo, to jsou moji, aha. Trošku troll. Trošičku nepředpovídatelný. Co mám furt s tím troll, ježiš, já jsem... Já nevím, ty jsi prostě nějaký troll. Trolololololo, chtěli, abyste se zaspíval, tak jsem se zaspíval. Au. Co je, já to nebyl. Tam nějaký prototyp na mě střílel a už vím, kde je. Tam jsou dokonce i dva. No, to jsou na ty střečevy. No. Tak já jsem hned pod nima v tom baráku. Počkej. Já zabral jsem Bčko. Tak, kde jsi do stínu? Teďka mě měli možnost zabít a vůbec nic. To víš. Ale už se mi to nalaguje. Hustý. Už se na to počítač docela zvyknul. Ty máš zvykací počítač. Jistě. To každý let's player musí mít zvykací počítač. Tak takový já nemám. No tak. Taky to podle, taky to podle toho vypadá. Ne. Jestli jste slyšeli ten krásný zvuk to tým, tak to je můj druhý počítač, který právě vole mi napíše Chrome, že plugin nereaguje. Aha. Pěkný, takže vydržte, já si tady na to přepnu. A snad to půjde znova. Napište prosím vás někdo něco do chatu, abych viděl, jak je to dlouho zpomalený. Ale asi hodně dlouho je to zpomalený. Ty vole, jsem si měl vzít ten druhý noťas, vole. Ty to nastojí za vejš prdel. Nevydrží ani stránka no. Otevřená. Sorry, teď nevidím chat, protože se mi tady nějak vysral počítač. Takže je to pěkně v prdeli. No, už to vypadá. No, nevypadá. Napsal jste někde něco do chatu, a to je blbý se vás ptát, co když to nevidím. Hej! Hajzle! Já zase dostal! No dostíku, ty jas... Ty jsi proběhl. Já vím, já jsem koukal zrovna na počítač, víš co, na druhej. Když říkám si, no to kurva, začnu střílet a pak nic. Říkám si, asi umřel, ne? Nepodívám se doprava nahoru a najdou tu a mrtvej. Ty vole, počítač zamrdanej, vole. Seru na to, vydržte, já si tady musím refreshnout. Ježíš, já už se zapomněl, čím se tady knajfujem. Bčkem. Kolečkem myši, vole. Musíš rozmáčknout to kolečko. A jo. Protože, víš co. V trojkách je to F-kem, no já vím. V trojkách F-kem, protože jsem je už nějak rozjel, jak jsi mi to povedl. A nevím, no. Jak jsem to udělal. Prostě si to znova nainstaloval a sáhnul. Já no, celkem zajímavý to bylo, že mi to nefungovalo, teďka mi to funguje najednou. Vydržte lidi, já vás za chvíli budu sledovat, ale bohužel ten počítač je tak zasranej, to je moje bývalý HPčko, na kterým se rozbila jedna šestka, která se sekala, jo, takže to je trošičku dobrý počítač, jo, takže musíte počkat. Trošičku dobrý počítač, 0,06 MHz. Ne, to má 1,5 GHZka, že jo, ale to je napiču. To má jedno jádro, jo. No, jo. A i sedmičky řekni, jo. Ne, 512 XPčko to je, jo. SP3, ne? Ne, ale musíš vydržet, nebo musíte vydržet, protože já si musím znova zapnout Google Chrome, vole, aby jsem si mohl najít stránku se zipákem a mohl sledovat vaše komentáře, který momentálně nevidím. Ty krávo, ještě jednou mi vystřelíš dozad ten granátomet a normálně tu Vintoresku na do prdele. Já se tady zabil dva, podě. Prostě víš co, jenom tady stál jak blbý. Jednoho jsem zabil, zalezl jsem do baráku, druhého jsem zabil. A uvají za zájemnic. Jo! Congratulations dostal, one free free. Tak, já si rovnou najdu livestream teda. Takže... Víš proč mám tam 1-3-3? Proč? One bitches, three kills. And three. Cross time. Tak, Google jsem zase spustil chrobu, takže zatím to nabíhá. Takže já se zatím připojím do hry. Taky sraž mě zabil. Nevím, ale vezmu si na tebe motorovou pilu, což znamená MG3. To bych se posadil pořádně, protože mě celkem už z toho sezení bolí jou záda. Jo, a já se teď koukám. Jo, už vidím opět chat.
je tady, došly mi křupky, musím pro nový, lol, sakra, se trochu, jsem tu, zvuky, reklamy skurvený, lalalalalalam, tak, super. Ne, já jsem si pustil video, ne. Tak, dobrý. A když se bude dít, tak ať dostih napíše na Steamu, mám je tam. Jo, až budeš prej, když to přeložím, au. Tak až budeš online, tak prostě si máš připojit nebo přidat si toho gamera na Steamu. Kdyby ti ho tam mám, ne? No to nevím. To si domluv s ním, já ti to budu jenom překládat. Tak nevím, co nechce. Co on mi tady bude psát? Jenom překládat. Tak radši říkat, no. Překládat do čínštiny, do angličtiny, nebo do ruštiny, nebo... Do ruštiny bych mohl, ale to bych ti to musel napsat, protože rusky neumím mluvit, ale umím psát. Ej, dosti! Aha, to jste byl ty, dobrý. Já myslel ten granát, že u tebe vybouch. Ne, to ne, vole. Co jsem hodil. Ať mu prej napíšeš. Na srd. Ale tak víš co, tady se to trošku seká, já vím Petriku, to bude asi tím, že je to úplně posraný. Takže někdo zabírá Ačko. Aha, tak to já nejsem. Kdo chce vidět kadenci MG3, ať napíše jojo do chatu. Čekám. Víte, jaká je kadenci AKčka? Ta. Jo? Konec zásobníku, fuck! Už je to tady, a teď se koukejte, jo? No, nechtěl jsem to na... Teď je konec zásobníku, asi 130 ran má, nebo 120. Fuck! Nechtěl bych tím dostat. No, akorát, že to je nepřesný jako svině. A ta uzinka je celkem docela dobrá, no. Až na to, že má málo nábojů. Až na to, že má 6,7 damage, vole. Asi 13 nábojů, nebo kolik má. Hele, tamhle je nějaký sniper shit. Sniper shit, to je vůl. Oh, teď jí dostal do hlavy, vole. Oh. To se mi nelíbí. Hej, je to normální. Kicket, jo. Kicknutej za víc jak 200 ping. Bomba. Aha, bomba, no. Ty vole, já natáčím livestream, vole. Mám ping na 200 jedničce, vole. Ale nekýkne mě to. Zajímavý, že? Aha. Já tam mám... Ahoj lidi! Jo, navzájem, zabil jsem oba dva. To jsou idioti. A co jako? No, jenom proto, že je to karence jako hovado a vystřílí to nejméně takových 300 ran během minutky. Plus přebití. Akorát to je, proč Petřík napsal OU 201, když tam bylo 21. A teď jich tam je 20. Petříku, tím jsi to odradil, bo. Děkuji ti pěkně. Teď mám ping 100. Přesně. Teď už 142. Sakra! Já chtěl mít přesně. Ou, lagy. No já mám taky, vole. Ale čím to asi bude? Ne, zmrt tady dole. Fuck, pojď. Jo, hlava, víš co, v pohodě, v klidu, běžíš ty dál, víš co, úplně, i kdyby si nic nechumil, vole. Úplně v pohodě. Víš, to jsou teďka ty hry tak strašně dobrý, že ty střílíš a nic prostě. Jo. To jsem byl já. Ratatata, kurva, ratatatata. Já si na tebe vezmu ukřičenýho Krikola. Jo. Sice mě to bude k ničemu, ale... Prej jsem cheater, vole, nebo asi ty, nebo já nevím, vole. Petrika... Jak může být cheater, to bys viděl hnedka. Nevím, co Petrik napsal, prej cheater nebo něco. Hele, dosti, otoč se za tebou. Cože? Střílím po tobě, asi, možná. Asi těžko. Pokud jsi tam, kde jsi byl. Jo, tady. Přesně tam! Tak. Jo, přesně tam jsem byl, ano. Ale! Ajzle, stůj! Jaký invalid, vole. Stál u vlajky, jak kdyby chtěl zrovna... jak kdyby se kolem ní chtěl otočit, tak prostitutka utyče, vole. Prostitutka utyče.
kontrole někdo kolikrát už jsem zabil do stíka, podle mě je to 5-1. Podle mě zabití, ale nevím to jistě. Ty vole! Hej, ty kdybys to viděl, tak se, ty vole, já se teď normálně upčurnu do kalo, tak na mě naběh, kule. Hej, viděli jste to lidi? Ty vole! Hej, tak to mě... Au. Tak to mě docela slušně rozsekalo. Někdo mě zabil snipou. Už vidím. Ty krása. Tě ten je nenápadnej s tou snipou, ten váš, jak kdyby si stoupil doprostřed cesty a snipoval tam. Tak víš co, já jsem teď zabral Ačko. Proč ti to vůbec říkám, když jsi proti mě, co? Nevím. Ani nevím, takový zvyk. Jo, já to s tím MGčkem, ty vole, na to, že to má kadenci jak hovado. Je, má to docela i dobrý damage, má ho myslím na 7,2. O, ten vás sniper docela vystřílel, tak akorát, že mě nesundal. A to docela jako... je i přesné jako celkem. A někoho celkem tady... Celkem nebo určitě? Určitě! Tady někdo umřel. Já. Chudák. Já nemyslel tebe, ale to je jedno. Aha, tak nic. Já myslel někoho z našich. Tak to byl... Dosti! Co to bylo? What? Hej, já jsem po tobě začal střílet a jenom mě XM8 sundal úplně ze země nebo od někač, vole. Ze vzduchu. No to maximálně... ...kdyby ležel na zemi, ale tohle není Battlefield 3, jako to si docela splet hry. Co? To je hry. Jak si někdo může splíst hru? No... Ježíš, nějaký srač ze zad... Už jsem tě mohl mět zapít. Já vím, já jsem tě slyšel, jak jsi tam zařval, vím. Je dobře slyšet hra, já to mám takový trošku zesílený. Možná nejde slyšet vůbec, taky možno slyšet. No, tak proto tady sleduju chat a čekám, co mi napíše, víš. Taky úplně to ničemu. Jsi úplně kvalita na hovno. Ne, dobrý. Jo, jde, už tady píšou, jo. Sakra. Je to super. Hej, on mi ukradl Interese. To je buzerant. Angel, on má na tom tu 12. Pitomec. Klasický PSOčko, 1+8. O, hezký, minom je tu přímo do držky, ty vole. Paráda. Ježíš Maria, ten mě sere s tou sniperkou. Od snipří tak, že tě zabije z 5 metrů, ne? Jo. Tak já začnu taky sniperovat, jo. Můžu. Ne. Pozdě. Jsem si nedal ani kill, ty jo. To je hrozný. Jsi dobrý. Tak pojď ke mně, jestli chceš, vole, ale dělej. Máme u nás volno. Počkej, granaty? And? Boom, creeper! Hej, ty vole, já ho dávám dvě rány. S 19-11. Ha, nejsem u tebe. Otevři! Nemůžu! Sakra. Tak, wait for me. Zaberu Ačko a pak... Oh, sniperka. Tíkej, hodně tězi. Zostávám si po zbraň. Vem si sniperku a budeš mi dělat průzkumníka. Já se sniperkou, to je jak kdyby zdal opičák. No, dobře, nevadí. Nevadí, kup mi medika. Nebo vem si medika. Ať mě budeš healovat. Tak, máš to otevřený. Děkuji ti. Tak. A konečně spolu. Děkuji ti, krásná slečno. Ale jo, nedovoluj si. Nebo ti krásná slečna na kope prděl. Krát. Milem jsem dal ton. Wow, tady lítaj snajpři jak svině. Utíkej zip, utíkej, oni tě snajpr, divokej. 17 milimetrovej. Hej, dobrá pistička. Jsi vychytal. Já vím, jsem zabil teď, vole. Tam je nějaký sniper. Že by zipa. Kde? Jo, dobrý, já myslím, že koukáš na nějakýho enemy, vole. Taky kde? Já teď hledám, víš co, zrovna nějakýho chudáka, který by mohl to provrtat hlavičkou. Je tady už ten heavy. Hele, tady se blíží enemy k tobě, víš to. Vím. Tam přímo teďka za tím lesem. To je za tím šutrem. Tak zabíjej! Proč zabijím jenom já? Protože... Hádej proč. Jsem vyžírka. Ne.
Doufám, že jsi nelehnul. Lehnul a oslepnul. Aha, tak nechlastej. Já ti říkal, že si tu vodku nemáš kupovat ty sámošce. Sakr. Ty vole, nemej, počkej, krajf, nech mi ho, nestřílej, hurá, hajzle. Ještě jeden. To už jsem nestih. Ej, tak to byla taky dobrá akcička, jo. Zůstaň tam. Zaberem si Cčko, na Ačku se teď spawnuju. Ty vole, ty z nás museli být docela slušně vysmátý, protože ty vole, takový faily, co my tady děláme. Always. To znělo jako 98 bary. Mhm. No pardon, 95. Česně. 98 je v tom. No zase v BF-ko trojice. Nechoď tam. Jo, děláš jako, moc se ti to nepovedlo a zabil mě M95. Jo. Jak jsi říkal? Já říkám, že jsem schopaný. Třeba by docela krytý, hoď mi sem medikit, prosím tě, pod nohy. Co to máš, 200? Pacha! Ty vole, to jsem měl čekat do prdele, že to sem pošle. Vyhýl mě a dělej z... pryč. Dobrý. Nezjistil si náhodou jeho pozici, když tě sundá. Ne? Tak já ho zkusím najít. Jo, už vím, kde je. Počkej, já ho udělám baretem. Mám ho! Au. Asi na 50 metrů jsem ho sundal. Hele, já jdu do baráku, ty počkej tady. Udělej mi volavku, udělej. Co? Ať zabije tebe, ale... Au! No, dík. Jsem si tam stoupil to čelem k tomu autu a říkám bye bye. To máš 260B, ne? Ukaž to. Always, sniper, ty vole, on už je nahoře na zdi, kurva. Pacha, pošle sem minomet, zdrháme, pojď. Proč jsi neletěl na ten plot? Proč bych to dělal? Jsem přistál na tým plotě, ne? A vůbec mě to nic neubralo. Musím do toho snipera, když ho najdu. Ne, já vystraším trošku jiné. Ahu! To neznělo dobře. Že by za tebou? Dík no. To už jsem hodně stih. Jo, M249, no, M249, úplně na hovno. No, M260 je na trojka. Ale lidi na tom chatu to nějak vázne, nebo se mi zase seknul komp, vole, asi. Asi. Nebo si to zkus reloadnout. No ty víš, jak to myslím. Refresh note. Hele, známky, umři! Teď byl někde enemy. Kde? Někde. UAV? Aha. Nesekl, dobrý. Tak to ještě funguje. Chci se podívat na toho snipera. Mhm. Aby se ti on nepodíval na záda, až ti vyřeže nožem na záda zipák LP, vole. Asi těžko, když jsi se mnou. No, co víš, to nevíš, vole, ale kde vítáš, tady nade mnou, jo? Tohle si s čím asi, co? Jo. No, asi určitě ne. Třeba by docela pokrytý, určitě. Jsou tady na otevřených buzerenti. Nahoře? Ne, u mě tady. Počkej. Pípá to tady jak v nějakým cirkusu. Jestli se dobře hrá, napište. Ahoj! Já si to celkem dávám na to, že se mi to dost seká. Hele, jeden hráč se blíží ke mně. Už je tady i Heavy. Kde seš? Já tě momentálně, jo. Počkej! Stůj, vole! Dobrý, toho si zvládnu. Hola. Kryjou ti zádek. Že neběží za mnou. Jo, běží! Amřej, hajzle! To už jsem pak nestih. Já jsem druhý, no tak to je dobře. V zipáku může mít kanál Čipák LP. Ne, nemůžeš mít. Lol, my jsme se zabili navzájem. To jde only in Battlefield. What?
Zabití navzájem. Yes. V normálním životě byste to taky zvládli. Jeden nůž k jedné tepně, jeden nůž k druhé tepně. No a kejknout si, viď, vole. Zabiješ, jo? Ne. Tak já mu... Pacha, tam je sniper, ty vole! Tam je jich víc. Ne, jeden tam je už. Ne, dva tam byl. Aha. RPG, vole. Říkal jsem ti, že tam byly dva. A já ještě žiju, ale bylo tam RPG, který mě docela zvedlo chlupy na prdeli až, vole, z toho. Tak pojď ty smrde. Neboj se zipáka. On ti dá jenom hlavu a jdeš. A se tě bojím. Beru Bčko. Máme tříke. Jsem baráku, tak mě z jedné strany. Jsem v druhém baráku. Aha. Smrt zrovna, jak jsem kliknul, hajzl, ty vole. Slyšeli jste to kliknutí, jak jsem, no ten mikrák je docela dost citlivý, tak to by mohlo být slyšet, tak zrovna celáka u mě udělá taky. Lol, on tady někde je furt u mě. Ten hráč, protože... Jo. Petříku, kliknu své choutky, jo, já vím, že jsi rád, že můžeš být na livestreamu a že o tobě mluvím, jo, ale trošičku to klidni, jo, ty chcípáku. Chcípák. No tady píšou chcípák LP, vole, chcípák, vole, nebo chcípák. No to mě taky napadlo, tak potom jsem říkal... Chcípák? No, chcípák, říkám ty vole, co chce, jako pak vole, a potom říkám chcípák, jo, ty zmrdě, vole. Já myslím, že on chce pak dostat jako do čuně. To dostane, hele. 3, 2, 1. Au. To byl on. Ty vole, dva tam jsou. No proč je nezabiješ dřív, než zabijou mě? Nevím, protože jsem to tak nějak nestihl a posílám jim tam teď dárek. Good night, boys. Aha, tak ne. Bacha, nechoď tam! Jsem nudný. Je na střeše, na tom malém baráku vlevo. Teď je střelil RPGčkem. To jsem slyšel taky. Jo. Noob. Kdyby mě aspoň zastřelil to zbraní, co má. A já mám taky tu 911, abys věděl. No. Je ta 1911, víš co myslím. Já jsem si vzal už interes, protože Baret už mě trošičku omrzel. Lol. Hezký. Bacha, nechoď k tomu baráku, jak tě předtím zabil tím RPG. Taky se dozvíš proč. Au. Protože s tama vyšel a zabil mě UAV. UAV is clear. Nope. Jo, zipák tyhle hry nehraje, protože mě to nebaví. Call of Duty. Jo, a ještě řeknu o Petříkovi jednu věc. Ten hraje štyrky jenom protože se mu nesekaj. Chudák. Ale on bude mít za chvíli nový komp, tak to bude v pohodě. Skra. Co pak tady máme? Co pak je to za vojáka? Co mi tady drží čuráka? Asi ty. To asi ne. Pojď mi kryt. Víš, že dule, jak je Ačko, máš enemy. Jo, a víš, že... Teď jde nahoru. Jo. Teďka je u tebe, u toho baráku. Cože? No. Mám se bát? Jo. Teďka mě někdo vyndá ze zadu, takže už ti toho moc neřeknu. Já se bojím. Byl na tým baráku nad... Na ty terásce takový. No, v podstatě. To jsem ho viděl. Teď se nemůžu spavnout. Já vím, protože jsem v baráku a nejde to. A už zabiju jednoho idiota, který mi sem běží. Asi. Jeden byl na tom máčku, já to vím. Ahoj. Hele, já vyjdu ven, ať se spawneš, jo? Tak pojď, dělej. Ne! Co děláš? Ta píče zas... Místo Ečka zmačknu Fka, víš tak co? Tak mi sem hoď medikit. Prostě. Štěku. No. Thank you, dostávám free. Bacha, tady. Ahoj, mám ho. Hej, ta Vintoreska, to je... Tady byl, na tajtým, no, na tajtým... Já byl na tom balkonku.
Počkej, já se teď kouknu na chat, takže mě pokrej. Počkat, ty se koukáš na chat a já ale vůbec utopený. Ty máš originál Battlefield 3? Ano, mám originál. Tak. Já vím, jsem se chtěl ujistit, přesně tak. Jo, super, dobrý. Nikdo se nic neptal na mě, všichni. Jo, ty tady píše Petřík, že se prej gay a chtěl bys s tebou natáčet. Co mu mám říct, nebo jaký co mu řekneš? Jaký to? Petřík to tady teď napsal, že seš gay? Já. Jo, ty. Pěkný. Tak prej pěkný, no. A teď píše, že prej ne, že mi... Nebudu s ním natáčet, protože... Takže jsi gay. Šlo... Nešlo by mu zaprvé rozumět v tom videu vůbec, ani hovno. Tady jsi velký. Gay. Pořádáme hon na čtyřkolce na enemy. Sice jsou jenom tři, ale my tak. Si mezi tím v klidu přebiju. No to nevím jestli v klidu, ale... Hello boys. We are coming! Ne. Taky vyskočit a... A pokrejt mě. Ze zadu. Jo. Já se pokusím zapředu, ale u mě stejně udělá taky to jedno. Ze zadu mi taky může udělat. Počkej, já nás pokryju minometem. Jak se kouká do toho dalekohledu. No tak nás pokryju minometem, že kdyby tam někdo vyběhl, tak... Tak je docela slušně po něm. Takže C is... Takže jdem na večku. Cože? Jo. Pacha, sniper. Kde? Nevím, slyšel jsem ho. Vypadá to na otevřený, hele. Jdu se podívat. Au, sakra. Ty vole, on je tady u mě! Uchu. Nechtěl bych. Hej, pojď mě vyhýlovat, vole. No, vole, jsem od tebe 2,5 prdele. Ne. A ty chceš po mně heal. 1,5 prdele, tak se otáč a pojď ke mně. Zabírám bečko. Tak pojď ke mně. Ne, ty pojď ke mně. Ne, pojď ke mně. Já se bojím. Za tebou běží sniper. Za mnou ne, za tebou. Ne, za tebou. Otoč se. What? Už, no. Už je na čatej, ale. Aaaa, ty čuráku, vole. Neblbni. Jsi blbý nebo co? Asistence, to byl ten sniper. Bacha, ještě jeden sem běž. LOL, já, hej, koukej, tady je dřevo. Počkej. Koukej, tady je dřevo. A. Já to vidím, to znám, to nevypracoval. Ale dřívko, který kouká ven, kolem ty textury, nebo kolem toho, hele, jak mu dám, tak nic. No, jak si myslel, víš co, on měl 95 kubareta. A já ho sundal obyčejnou mintoreskou strojklikem. To nasere, co, tohle. Strojklikem, je furt o tým spamuje. No, teď jo, protože to je prostě nejlepší, no. Taky mám dvojklik a nic neříkám. Hele, pojď na Ačko do baráku a nekecej. Bacha. Au. Hlavně, že mi říkáš, co mám dělat. To jsi zařval teď brzo, že sem letí granát. Paka! Ty vole, tam to kryješ ty, ne, do prdele. Da. Já jsem kryl tu svoji část, vole, já jsem o ně věděl, že tam půjde, ale... přišel to dobrý, není chytrý. Je to aspoň sranda na tom live streamu. Asi jo, tak to se jich zeptej. Asi proto se jich ptám, ne vole, aby oni mi napsali a koukám zase jak kameleon na ten počítač. Kameleon, je náš zipák, kameleon, kameleon. No, ale už nemusíme zpívat, jo je, tak je to dobrý. Pacha za tebou, nikdo nesmí stát, vole. Za tebou, běží za tebou, bo to chce. Fko, ty vole, caps lock zasrady.
Ježíš, ty jsi idiot. S tím grantem jsem ho mohl vydat. Ty vole, prej, za tebou, před tebou nikdo nesmí stát. Teďka si za tebou dát tebou. Ty vole. O, já mám tak trapné skore, ani se na to nekoukám. Tak jak víš, že ho máš trapný? Protože mi to sdělil... No, toho znám taky, víš co, s tím jsem včera natáčel, ahoj. Ahoj. Hej, kdybys to teď viděl, ty vole, teď všichni budou spamovat smajlíky do chatu, protože tohle bylo fakt luxusně nebylo. Au. Bože. Pintoreska, taková zbraní. Na tři věci. Na zabíjení. Já říkám na tři, ne na jednu. Na zabíjení, na trolování, na mlácení a na killování. To už říkáš čtvrtá věc. Já radši říkám čtyři, protože mě teď zabil jeden idiot. Ono... Já ho tak nemám rád, toho nezabiješ skoro ničím. Jako mám má trojklik. Hele, prej, jakou mám barvu, Chameleone, nebo jakou máš barvu, Chameleone? Chameleon je přizpůsobivý svému prostředí, takže může se měnit v jakoukoliv barvu. Takže... Sám bych to neřekl jim dosti. Takže si vyber, jakou barvu chceš mít. Podle toho baráku, růžová. Podle tohohle tanku, černou jako boty. Ale to, by se mi někteří lidé mohli plíst s našimi černočichy. Černočichy. Tak to mám říct jinak, vole. Dosti neumřel si smíchy náhodou. Jo. Dobrý, škoda. Kde jste lidičky? Hele, tady byla čtyřkolka asi. Já se na ní jdu projet ještě. Jaký sniper po mně střílí. Tak to já asi nebudu. A někdo zabírá Ačko. A já zabírám Cčko. Já ho nezabírám, ale určitě nějaký enemy ho zabírá, že ano. Já se zkusím. Takže se na něho asi půjdeme podívat do tady té kráže. Nic. Dudáčko. Lama. Headshot plus 10. To se vyplatí. Au, slyšel jsem interes. A za mnou! To je takový zmrt. Ale zabili jsme všechno. To víš, tady šel nějaký troll a já jsem mu... Ježiš, já jsem si tě lekl zas. No, to, ale myslíš, že to dorovnáme? Asi ne, co? Asi těžko. Počkej, nechoď k ty zdi tam, kam to teď posílám. Jaký zdi? To za chvíli uvidíš. Jo, k tamtý zdi. Já jsem si říkal, k jaký zdi. Tak pojďme na Cčko, ne? No, kam myslíš? Na Včko? To je taky možnost. Nebo na troléčko? No, dávej si spíš bacha, bo, protože ty troléčka půjde za chvíli před náma jeden minimálně. Krej mě zprava ze schodu. To je přesně ono. Jo. Za tebou! Tentokrát už tam stojí. Můžeš tu stát. Jen můžeš tu stát. A já se ti budu smát, jen můžeš tu stát. A já se ti budu smát do ksichtu, když tě zabiju, tady tím zda... Nezabiješ. Ach jo. Nezabiješ, umřeš. Má to v hlavě zmrt. Asi si to nechal projít. Nechoď tam, uteč. Barák trošičku. Asi si zrušil barák. Au vajs. Jestli se nám to seká, tak to bude... Au! Záda! Stráč. Buď to, NG3. Buď to vaším připojením internetu, nebo je to normální, protože jako... Sami víte, že Company je sama o sobě docela dost náročná hra. A já to jsem rád, že Počkej, dvojky nejsou tak náročný jako trojky. Ale jako trojky jsou dost náročný, jo, ale proto je taky ne natáčí.
Máme změnit mapu, změníme ji, až skončí kolo, což bude, tak kolik tam máme ještě tiketů, 400... Děláš si prdel, tady jich bylo 10 a já jsem se zrovna tam spavnul. Já ti kašlu na toho medika, protože tím se nedá, s tím se nedá vůbec hrát. Dá, teď si teď dám snipera pacem. Já tě tam vidím. Zatočil jsem, seskočil jsem ze třetího patra domu a nic. Normálně když skáču ze třetího patra domu, tak se mi něco stane. Tak když normálně skáčeš ze třetího patra z baráku, tak budíš. Ale na Ačku v baráku, kolem baráku furt běhá jeden skurvený s Vintoreskou. Always. To bylo kousek vody. To bylo tady nahoře. Na Ačku nikdo není. No tak už to vyčistím. Bčko někdo zabírá z našich, asi. Always! Jo, na Ačku někdo není, aha, a zprávě mě zabilo celou dostíku, když si tam tak lítáš. Nic. Jasně. Vzduch mě zabil, vy. Jo. Tak ale oni možná jsou třeba v tým baráku, víš, a tam jim nic neuděláš. Ne. Možná. Chceš být taky sundám minometem. Zkusíme. Nic. Poslal jsem jim tam tak trochu takovou raketu. Já jsem koukal. Doufám, že tam teď nalezou moje a všechny je zabiju. Jo? Ale teďka vím, kde je jeden enemy. Já myslím, že ten enemy taky ví, kde jsi byl. Yep. Asi určitě. Já tě slyšel, to je co, to je osere, vole. Kdybych neměl sluchátka, tak seš prdeli. No pospíš já se. Fuck. Co žveš? V pohodě, to je medic, to je nesmrtelné. Ne, já měl v ruce RPG, který jsem nabíjel. Aha, to ještě víc nese. Jak se dlouho nabíjí takovej RPG. 3 sekundy. I s otočením rakety. Ne, já myslel to obyčejný RPG. No, sedmička. Sedmička. No, víte jo? 3 sekundy. Já spáchám sebevraždu. Tak 4 minimálně. S Bohem, lidičky. Mě to trvá minimálně aspoň tak 10 sekund. Já jsem docela slušně poslal minovat na ten barák. No to vidím, mal jsem do něho vlezl. No tak do něj nalaz, už padá. Boom! Boom a vrátal jsem enemy. Prvně jak stojí, ne? Zabil mě sniper. Já jsem musel vylákat toho idiota, co byl nahoře. Zabil mě sniper. Zabil jsem RPG. Ne, to můj! Jak jsi mohl zabít RPG? Protože vyskočil z toho baráku, na který jo, jsem jako poslal ten... člověka s RPG. Aha, jo. Já myslel jako RPG jako... Ty vole sniper a míří na mě oba dva. Oh shit, ty vůbec nevěděli, vole. A ještě jeden zbyl, ne? Kecoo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 o
Tady někdo střílí. Oh, čím to bude? Máš 10 lidma. Ty, nebo ty? Já, ne. Je docela mi to jde, tyjo. Na to, že jsem to dlouho nehrál, na to, že... Mě to nejde. Mě docela, jo. Podle skóre je to docela vidět. Počkej, nemačkej tap, jo. Počkej, co jsi říkal? Jo, že máš jenom... 1480 bodů, to je slušný. Tady se totiž na skóre nehraje, abyste věděli. Tady můžete mít třeba 0-30 a... Jo, to jo, ale na skóre se hraje. 30 tisíc skóre, že? Tak jenom to tím, že, špatně, ta, že zabíráte prostě vlajky nebo tak, že? To si řekl špatně, tady se na skore právě hraje, ale na zabití a na umrtí se tady nehraje. No, no tady nějak jsem to chtěl. No, vím jak jste... Myslel, no, víš jak jsem to myslel. Jo, vím jak jsem to myslel, právě mi provrtal 7x86 mm hlavou. To je docela dobrý. Ty vole, zaběžel, ne, nezaběžel. Ne. Protože měl jakousi kuru. Dostík si gut,
Nějaký packal napsal. Tak, já mám já nejsem Gut. 5x5 připojí na internet. A seká se to. Mě taky. 5x5. Rum and Coca-Cola. Ne, žádný challenge už nebudou. Rum už nepiju. Jenom Coca-Cola. A no, když dojde, tak budeš dělat co? Sakra, na to jsem nemyslel. Tyvej, on si tam chlastal. Ne, choď tam do toho baráku. Tyvej, nejvíc si nasadil, ty jsi tam chlastal 11 pivko a já jsem tady chlastal rum jak čurák. Tak jsi mi měl koupit taky. No jasně, víš co, dosta řekl, jestli to pošlu, ne? Třeba. Jo, však jo, pošlu. Jasně, no. To je to velkem, byť, no. Jo. No, jasně. Na druhý den by to tady bylo ještě dobrý. Ještě studený možná. No, jasně, no. Třeba, že by to vozil úplně. To teda nevychlastali během cesty. To píš si, píš, jo, ale doufám, že to zbyl ty. Jo, pojď dozadu, hej. Potřebuji krytí tady vzadu. A co kdybych tě rozstřelil tady tím granátometem, který jsem si teďka otevřel? Jo, a co kdybych tě rovnil jako říznou na hlavě, co? Ty jsi prolagoval ke mně. No, já vím. Seká se to dost. Počkej, uhni. Uhni ještě víc. Barák, no. Ne. Dveře, do auta. Aha. Já se bojím, že ty snajpeři jsou furt tady v těch otevřených a já je nevidím. Možná jsou za náma. To by bylo ještě horší. Tam se teď nekoukám. Mám pocit, že jsou za náma. To jsou. Ale jenom pocit. Amici, nejsou amici, oni mají RUčka, mají dislokaci jinde v prdeli. Hej, počkej, zmizela mapa, jo, tady ani mapa nebyla. Dobrý, já ji furt hledám, jak na Battlefield 3, víš co? Mapa. Ale počkej, na Battlefield 3 v hardcoreu taky nemáš mapu. Je ta mapa. Je? Je. No, ale vlastně pod Mkem, ne? Ne, je tam furt. Já ji mám většině otevřeno. Zajímavý. Je to tam jednu chvíli neukazoval tu mapu. Tak si zmáš. Aaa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 a
Mhm, pěkný, no. Ale tak se mi zdá, že jsme to vyrovnali. A bude to tím, že nás je 7. Proč nás je plná prdel a oni jsou jenom 4, vole. Nebo 5. Nevím, protože to před chvíli bylo ještě jiné. Room je... Oh, sniper, zase mi to proletilo kolem uší. Prej room je o hodně silnější, nebo co jsem to tak nějak pochopil, co jsem se tak v rychlovce otočil. Tak, vydržte, pojďme se načet. Jo. Já se to vůbec neseká a mám nízkorychlostní internet. To je dobrý, no. Taky výhoda, víš co? Taky v pohodě, víš co? Já mám taky úplně internet na hovno, mám tady 110 ping. No jo, ale to bohužel dostíka neplatí, no. Já mám vysokorychlostní, takže za ten jsem kurva rád, protože tyhle jinak byste na livestream nekoukali. Jo, já už vím, kde byli ty zasraní snajpři, on tady byl ve stromě, vole. Já jsem koukal, že tady s tím byl na stromě, víš co? A já jsem dohal tě M9 Beretta, vodka. U kamenů, jak se jde k tém k USA kům nahoře. Jo, ale tady těch kamenů je trošku víc, víš. Přesně tady někde. Ty vole, takže by nám chodili na spawn, jo? No, jsou u našeho spawnu celkem blízko. To mají docela smůhu, ale... Což se jim asi jen tak nepovede. Oni se vůbec teďka nesnaží zabírat ty vlajky, že? Nesnaží, což je nejdůležitější, že jo? A měli nás kolik jako prase, měli 700 a my jsme měli 400, tak teď se koukej, jak to je, vola. Jo, no. Teďka to hodně, dost jsme snížili. A díky komu asi? Díky Zipákovi a dostal 1-3-3. Ne, já ne. A jo, taky. Strašnej noob. To je vadí. Já vůbec neumím hrát, já hraju totiž s vyplým monitorem, už jsem to možná někde... S vyplým monitorem. Ale tady se někdo ptá, jestli až změníme mapu. Změníme ji, jak se můžete vlevo dole všimnout, tak je tam 394, to máme my body a 524 mají...